si myslím, že první poločas jsme odehráli slušně, měli jsme dokonce asi dvě šance, z toho jedno břevno. Je škoda, že to nedopadlo brankou. A v druhé půli bohužel už nás bývalý soupeř přehrál a první gol rozhodl, kdy se tam někdo zavisel do vzduchu a dal krásný gol hlavou a pak jsme ještě z breaku dostali druhý a to rozhodlo. No, tak my jsme do dnešního utkání šli s tím, že chceme jednoznačně zvítězit a trošičku jsme tomu uspůsobili rozestavení. A já si myslím, že kromě první 20 minut, kdy to bylo vyrovnané utkání, tak to utkání šlo za náma a jenom jsme čekali, kdy dostaneme kvalitní míče do boxu a nějakou šanci z toho proměníme. Si myslím, že byla škoda, že se to utkání odehrálo na umělé trávě této kvality. Myslím si, že pokud se vedení soutěže snaží o medializaci, tak by bylo vhodné, aby se zápasy v dobrém počasí sehrály na trávě a ne na téhleté staré umělé trávě. Myslím, že domácí vyhráli zaslouženě, byli lepší a ukázali kvalitu zejména dopředu. My jsme tam měli hned na začátku v prvních 20 minutách dvě šance z druhé vlny, kdy jsme to bohužel netrefili, pak tam bylo břevno. Kdybychom my dali a oni zůstali u těch nevyužitých šancí v prvním poločase, tak si myslím, že bychom odsud odjeli s bodem nebo s body. A ve druhém poločase jsme prostě už ten tlak nevydrželi a už jsme si ani příliš šancí nevytvořili, takže myslím, že zasloužená výhra domácích. Kopanina byl těžký soupeř, nepříjemný silový mužstvo, několik vysokých hráčů, takže i auty tady na tom malém hřišti byly dost nepříjemný, ale naše jsme všechno uskákali. Byli jsme asi lepší celý zápas kombinačně a zaslouženě jsme vyhráli. Potvrdilo se, že ten přebor je vyrovnaný, kde každý je schopný porazit každýho a myslím si, že hlavně domácí ztráty nás mrzejí. Podle mě ještě brzo hodnotit sezonu, jo, protože zbývají dvě kola a po dvou kolech dokonce uvidíme, jak na tom budeme a pak můžeme něco bilancovat. Tak já si nemyslím, že dostáváme hodně gólů, kdyby se odečet zápas v Chabrech, který nám po všech stránkách nevyšel. Tak jsme prostě před tím zápasem měli naopak druhý nejlepší průměr v soutěži, takže ten zápas tu statistiku devalvuje. Takže myslím, že obrana funguje dobře a myslím, že musíme najít způsob, jak naopak dávat více gólů. Musíme se vyvarovat zbytečných ztrát jako v Ďáblicích a doma s Čavkou. Ty dva zápasy jsme měli určitě vyhrát a teď už bychom měli stejně jako třeba Ratice. Tak zatím je to spíš pořád boj o druhé místo. Já si myslím, že do konce sezóny zbývá ještě moc utkání a moc bodů a boj o špičku bude vyrovnaný. Jo? Otázka, jestli někdo udělá vítěznou sérii třeba 4 zápasů za sebou a přiskočí blíž k Třeboraticím a zkomplikuje jim to, nebo ne? Ten Třebor je vyrovnaný, kde každý je schopný porazit každýho a samozřejmě jsme zhruba uprostřed, jak budově, tak pozicí a už se bohužel musíme koukat spíš pod sebe. We'll be right back.